Tak přeji dobrý den. Rád bych vás jménem spolku Common Law Society dnes příhodně na Den lidských práv přivítal na letošním Rosa Parks Memorial Lecture, který organizujeme právě na počest této bojovnice za lidská práva. Od jejíhož protestu uběhlo minulý týden 65 let. Dnes máme tu čest, že pozvání na náš letošní ročník přijal pan docent Vojtěch Šimíček, soudce Ústavního soudu ČR, který vystoupí se svým příspěvkem na téma, proč věřit v základní práva a jak je chránit. Přednáška i následná závěrečná diskuze bude věnována aktuálním otázkám lidských práv a jejich ochrany, a to zejména z pohledu činnosti Ústavního soudu. Ještě však než začneme, bych poprosil některé z vás, abyste si zapli webové kamery, abychom se tady neviděli jenom ve dvou. A předal bych nyní slovo panu docentovi. Děkuji. Takže já velice děkuju za pozvání. Připojil bych se zejména hned na úvod k té výzvě nebo prosbě kolegy Majse. Pokud někomu z vás to není nepříjemné a disponujete kamerou, tak hrozně přivítám, protože věřte, že stejně jako vy sedím v nějaké prázdné místnosti, dívám se do televize a věřte mi, že když mluvíte, tak čekáte aspoň nějakou minimální zpětnou vazbu, potřebuje nějaký oční kontakt, potřebuje letný úsměv nebo naopak zamračení, co vždycky toho přednášejícího nějakým způsobem motivuje, aby třeba změnil způsob výkladu. Takže kdo z vás bude ochoten, tak poprosím, aby si zapnul kameru, abych měl i nějaký aspoň minimální, maximálně s 9 s vámi vizuální kontakt. Takže moc děkuji a už teď vidím, že někteří z vás to pozitivně reflektují, takže jsem vám za to velmi vděčen. Co se týká dnešní přednášky nebo besedy, tak s kolegou Majsem jsme delší dobu byli v kontaktu ohledně toho, že jsem samozřejmě se chystal a těšil se, že mohu přijet za vámi do hlavního města na právnickou fakultu setkat se a pobesedovat o lidských právech. Víte, že cesta do hlavního města pro nás Brňáky, nebo spíš Ostraváky, je vždycky velkým zážitkem. Bohužel o tento zážitek jsem byl ochuzen, ale pánu zaplať, že můžeme se potkat aspoň v této podobě, že to technika umožňuje. Co se týká průběhu toho dnešního setkání, já především si ohromně vážím vůbec okolnosti, že jste ochotni svůj volný čas věnovat tomuto nepovinnému setkání, diskuznímu setkání. Já uvedu několik tezí, několik myšlenek na úvod. Zhruba odhaduji, že budu hovořit svůj výsledek asi 40 minut a potom budu rád za jakékoliv připomínky, dotazy, co by vás zajímaly. Ještě jednou zopakuju, ale věřím, už slibuji, že už nebudu tím dočerný. Pokud by se někdo z vás zapnul videokameru, budu moc rád, zatím není připojen, tak to vůbec nikdo. Co se týká tématu, které jsem si vybral, byl jsem osloven, že mám hovořit o základních právech. Dnešek se k tomu mimořádně nabízí i proto, protože, jak víte, tak 10. prosinec je Dnem lidských práv. A já jsem ty své úvahy nazval proč věřit v základní práva a jak je chránit a jakou roli v té ochraně má Ústavní soud. K tomu názvu, čili proč věřit v základní práva, já začnu židovskou anekdotou. Začnu ji proto, protože židovské anekdoty, jak známo, jsou zejména jakousi koncentrovanou historickou moudrostí. A ta anekdota je následující. Známý ateista Rosenbaum sedí v synagoze a usedavě pláče. Přijde za ním Kohn a ptá se: poslouchaj, Rosenbaum, proč pláčou? Ale jsem neznaboh. A pláču proto, že se buď pletu a Bůh existuje a proto pláču, anebo naopak neexistuje a pak pláču proto, protože je mě to líto. Podobný pocit sdílím ve vztahu k lidským právům.
mohu připustit a souhlasím, že lidská práva, učení o teorii společenské smlouvy a tak dále, to jsou v podstatě jakési historické fikce. Nelze historicky prokázat, že naši prapraprapředci před x tisíci lety žili v nějakém ideálním přirozeném stavu, neexistoval stát, neexistovala žádná vrchnost, žádná omezení, žádná regulace. A nelze asi ani prokázat, že tito naši prapraprapředci buď sami racionálně se rozhodli, že uzavřou jakousi fiktivní smlouvu a založí stát, protože věděli, že je to pro ně výhodné, čili to je ta racionální teze Johna Locka, anebo tak učinili proto, protože byl tam přítomen jakýsi půdce de záchovy, to je to učení Tomáše Hobse o tom, že člověk člověku vlkem a aby lidský rod nevyhynul, tak musel určit někoho, kdo bude nad ním, aby ho reguloval, aby ho omezil. Nicméně přesto se domnívám, že i přesto, že jo, skutečně to jsou věci asi ahistorické, fiktivní, tak stojí za to v základní práva věřit a prosazovat je v reálném životě. Protože pokud bychom tak nečinili, tak by byl náš svět horší. Druhá moje poznámka se týká toho, že když jsem nastoupil a ujal se funkce soudce Ústavního soudu České republiky, tak dobře víte, že pro tyto případy ústava předepisuje složení slibu. Ten slib zní: slibuji na svou čest a svědomí, že budu chránit neporušitelnost přirozených práv člověka a práv občana, řídit se ústavními zákony a rozhodovat podle svého nejlepšího přesvědčení nezávisle a nestranně. Vidíte, že každý ústavní soudce, aby mohl tento post vykonávat, tak musel slíbit, musel přísahat na to, že věří a bude chránit neporušitelnost přirozených práv člověka a práv občana. Co to ale znamená, že někdo je nositelem přirozených práv? Co na těch právech je přirozenoprávního? Když bychom si vzali do rukou listinu základních práv a svobod, tak kromě preambule, tak si myslím, že největším vodítkem a vysvětlením a definicí a popisem toho, co to jsou přirozená práva a jak je chápat, je hned článek 1 listiny. V článku 1 listiny je totiž řečeno, že základní práva a svobody jsou nezadatelná, nezcizitelná, nepromlčitelná a nezrušitelná. Tento článek je možné číst zejména tak, že podstata přirozených práv znamená, že jsem jako člověk nositelem základních práv prostě proto, že jsem člověk. Nebudu teď řešit nějakou teistickou teorii nebo humanistickou teorii, vysvětlení, kde je původ těchto základních práv. Klíčové je, že za tato základní práva nejsem nikomu zavázán, nikdo mi je nedal, nikoho za to nemusím poslouchat a v této logice nemusím za tato základní práva být povinován někomu vděkem, a protože ta práva mě nikdo nedal, tak mě samozřejmě nemůže ani vzít. Co je ale také podstatné, je to, že nejenom, že základní práva mi nikdo nedal, ale základní práva jsem si ani nikterak nezasloužil vlastní činnosti, vlastním jednáním. Čili já jsem si ta práva nevybojoval, já jsem si je nekoupil, já jsem si je nezískal nějakou aktivní činností. A v této logice článek 1 listiny říká, že ta práva jsou nezrušitelná. Logicky stát, v našem případě Česká republika, nám nepřiznal tato práva. Já České republice za ně nemusím být vděčný. Nemusím být vděčný za to, že mám nějaké politické právo, že mám právo na život, že mám právo na osobní svobodu. A protože mě Česká republika ta práva nedala, tak mě nemůže ani zrušit. Proto ta práva jsou nezrušitelná a proto pokud by nastalo, řekněme, horší počasí, to myslím politicky,
A parlament by nakrásně do listiny základních práv a svobod zasáhl a třeba by listinu jako celé zrušil, tak to ještě neznamená, že by mě ta základní práva vzal. Ano, jistě, bylo by obtížnější se těch základních práv domoci, bylo by těžší prokazovat dramaticky, jak přesně to moje základní právo nebo svoboda zní, co přesně znamená, ale neznamená to v žádném případě, že by tato práva byla zrušitelná, že by mě stát mohl odejmout. Jsou to základní práva, která jsou nepromlčitelná, to znamená, tato základní práva nestratím ani tím, že je nebudu vykonávat. Když si budu příklad petičního práva, tak když celý život nesepíši nebo nepodepíši, tedy nestanu se žádným petentem žádné petice, tak není možné, aby třeba po 20 letech, kdy konečně se objeví nějaký motiv a petici podám nebo podepíši, aby kdokoliv, aby nějaký státní orgán, kterému bude adresována, řekl, ale pane Šimíče, vy jste 20 let to nevyužil, tak zapomeňte na to, že máte nějaké petiční právo. Není tomu tak. Základní práva nemusím využívat a přesto je mám, čili jsou to práva, která jsou nepromlčitelná. Jsou to práva nescizitelná, to znamená, tato základní práva mě nemůže vzít ani jiná fyzická nebo právnická osoba, čili žádná jiná soukromá osoba mě těchto základních práv nemůže zbavit. Takže není možné, aby někdo řekl, že vás zbaví volebního práva, že bude volit místo vás a tak dále. Jsou to věci, které jsou nepřípustné. Největší problém ale, a u toho se zastavím nejdéle, je spojen s tím atributem nezadatelnosti základních práv a svobod. Tedy myšlenky, že základního práva se právně účinně nemohu vzdát ani já sám. Než se k té nezadatelnosti dostanu konkrétněji na některých příkladech, tak ještě bych uvedl, že ta přirozenoprávní koncepce základních práv je samozřejmě zasazená do kontextu učení o společenské smlouvě. Je založena do kontextu i článku 23 listiny základních práv a svobod, tedy práva na odpor, čili do kontextu té myšlenky, že pokud by se stalo, že stát poruší tu společenskou smlouvu, kterou jsme spolu, jak jsem řekl, fiktivně uzavřeli a nedokáže efektivně chránit moje základní práva, mám i podle listiny právo na odpor, tedy mám právo se domáhat výkonu realizace těch ostatních základních práv jakoby své pomoci. A to dokonce listina mě neomezuje ani z toho hlediska, zda tak mohu činit jenom míru milovnou, bohamojnou cestou, anebo zda tak mohu použít, za mou zatím účelem třeba použít i zbraně. Z tohoto hlediska to základní nastavení a podstata přirozených práv je skutečně založena na tom, že jednotlivec má před státem primát. To je věc, kterou Ústavní soud velmi často opakuje ve svých rozhodnutích, kde říká, že jedním ze základních principů jeho judikatury a jeho přístupu k základním právům je to, že ctí zásadu primátu jednotlivce před státem. Stát tady je pro jednotlivce, má chránit jeho základní práva, má je garantovat. Není tomu tak, že by jednotlivec tady byl pro stát. Dále další věc, která se pojí s výčtem základních práv, je to, že když jsme si řekli, že základní práva jsou přirozená, práva neurčuje a tedy ani nemůže nikomu z nás vzít veřejná moc, vzít stát, tak pak je ale samozřejmě otázka, zda ten katalog základních práv, který je obsažen v listině základních práv a svobod, je nezměnitelný. Zda tam třeba není něco navíc, nebo tam něco nechybí. Jo, tady si myslím, že zase konsekventně v logice toho, co jsem uvedl, nemůžeme kategoricky trvat na tom, že ta skutečnost,
skutečná základní práva jsou vyčerpána listinou a naopak zda v listině není třeba i některé základní právo, které má svůj význam, ale nezaslouží si být postaveno na ten piedestál přímo těch nejdůležitějších základních práv. To je možná z části zneklidňující informace, je to trošku nejistota. Na straně druhé hned to doplním o podle mě informaci velmi uklidňující, protože to je myšlenka, která je velmi důležitá, zejména v totalitních systémech, v totalitních režimech, čili i v těchto režimech, které popírají existenci základních práv, buď všech, nebo některých, zejména politických, tak není možné říci, že jenom proto, že tyto režimy odmítnou akceptovat, podepsat, uzavřít, ratifikovat nějakou lidskoprávní mezinárodní smlouvu základní, nebo že odmítnou nějakým způsobem přijmout a reálně chránit katalog, ústavní katalog svých základních práv, tato práva neexistují. To skutečně nikoli, protože jsou to práva přirozená. Teď přecházím k té už kontroverznější myšlence nezadatelnosti základních práv, čili teze, která říká, že základních práv se nemohu být i dobrovolně vzdát ani já sám. Možná, že ta myšlenka zní velice prostě, jednoduše. Nevím, jestli jste nad ní už třeba přemýšleli, ale myslím si, že když uvedu několik kontroverzních, zdůrazňuji konkrétních případů, tak je nad čím přemýšlet a diskutovat. Uvedu celkem čtyři příklady, dva jsou tuzemské, dva jsou zahraniční, konkrétně německé, ale ten druhý uváděný je znám třeba i z judikatury francouzské. Hned ten první případ možná znáte, takže omlouvám se těm, kteří o tom slyšeli. Je to velmi notorická kauza německá, je to kauza z 90. let, která už byla opakovaně citována v řadě i německých učebnic lidských práv a je to kauza velmi známá i svým označením, je to případ Peep Show. V tomto případě totiž šlo o to, že žalobce, nějaký podnikatel, si chtěl otevřít jakousi provozovnu, jakési zařízení, kde by probíhalo Peep Show, což je taková erotická záležitost. A v daném případě soudy, správní soudy, řešili a nakonec to musel řešit až spolkový, jo, nejvyšší správní soud, čili nejvyšší správní instance. A šlo o výklad paragrafu živnostenského řádu, že je možné odmítnout vydat povolení pro zamýšlenou činnost, pokud je zřejmé, že její provozování bude odporovat dobrým mravům. A to nezávisle na osobě navrhovatele. A v daném případě soudy, já to trošku zjednoduším, protože ten názor všech těch soudů, jak rozhodoval, nebyl úplně jednotný, ale ten výsledný závěr, ten výsledný výklad byl takový, že právo na lidskou důstojnost je nedotknutelné a nezadatelné základní právo a byť nebylo zpochybněno, že by ty pracovnice, ty zaměstnankyně, ty ženy, které v té pipšou měly vystupovat, že by k tomu byly jakkoliv nuceny, že by tak činili pod nátlakem, že by třeba za to nedostali spravedlivou odměnu, nic takového ve hře nebylo. Přesto ten německý nejvyšší správní soud řekl, cituji, lidská důstojnost je porušena, pokud se jednotlivec stává pouhým objektem. Státu je v takovém případě na základě jeho ústavně právní ochranné povinnosti přiznáno právo využít právní možnosti k ochraně proti takovému zásahu. Pouhé nahlížení na nahá ženská těla přitom lidskou důstojnost neporušuje, proto také nelze z tohoto hlediska
vznést žádné zásadní výhrady proti obvyklým striptizovým představením. Vidíte tu německou důkladnost, že okamžitě postavili do kontrastu tuto aktivitu s běžným striptizem, řekli, že tam ten problém není, případně to všeho ano. A co je důležité, němečtí soudci řekli, porušení této lidské důstojnosti není ospravedlněno ani tím, že žena zde vystupuje dobrovolně. Lidská důstojnost je totiž objektivní hodnota, nepodléhající dispozici, jejím zachování se jedinec nemůže účinně vzdát. Takže úplně závěr. Lidská důstojnost musí být z hlediska svého významu přesahujícího jedince chráněna i navzdory náhledu poškození. Čili jinými slovy, kdybych tento judikát měl zobecnit a sformulovat nějakou právní větu, soud řekl, chcete dobrovolně pracovat a vykonávat tuto činnost, ale je to činnost natolik ponižující, natolik odporující principu lidské důstojnosti, že nesmíte takto si zaopatřovat svoje živobytí, protože objektivně je porušována vaše lidská důstojnost, i když si to třeba ani nemyslíte. Já se omlouvám, já jenom vypnu topení, protože začíná ťukat, hned se vrátím. S omluvou jsem zpět. Druhá kauza, velmi podobná, je to kauza, která je označována v literatuře jako případ házení trpaslíky v německé terminologii Zwergenweitwurf. Možná pro lepší pochopení, že někdo z vás se s tím setkal v tom velmi známém filmu asi 5 let zpátky, Vlk z Wall Street s Leonardem DiCaprio, kde byly takové ty opulentní, brutální večírky v té firmě a v rámci zpestření těch aktivit, tak tam mimo jiné také se trefovali trpaslíkama do terče. Takže něco podobného řešili opět německé soudy. Opět šlo o aplikaci a výklad živnostenského zákona. A v daném případě soud hledal, že se nejedná o představení převážně umělecké, sportovní, akrobatické či podobné povahy, které by nepodléhalo povolení. V případě házení trpaslíku do dálky je totiž daleko více příznačné, že osoby z publika, tu je citace, převážně silní muži, za účelem všeobecného pobavení házejí co nejdále osoby, které se vyznačují malým zrůstem. Tato představení nejsou svým celkovým charakterem srovnatelná s profesionálními akrobatickými vystoupeními v cirkuse. Daleko více se jedná o hrubou lidovou zábavu. Takové představení odporuje dobrým mravům, které představují také ústavní konsenzus, který je třeba chránit. Házení trpaslíku do dálky proto poškozuje důstojnost lidí, protože osoba vrhána do dálky je připodobněna ke sportovnímu náčiní a je mu přisouzena nedůstojná role pouhého objektu sloužícího všeobecnému obveselení. Citace: atraktivita představení nespočívá primárně v artistickém výkonu, tedy v profesionálním zvládnutí chování přiletu, nýbrž v možnosti nabízené pořadatelem za potlesku publika demonstrovat svoji tělesnou nadrazenost na lidech, kteří se sebou nechají za peníze zacházet jako s objektem. Na tomto, a to je důležité, na tomto závěru nic nemění ani okolnost, zda se dotčeně nechávají házet dobrovolně a zda to samo považují za nedůstojné jednání. Lidská důstojnost je totiž nezadatelná hodnota, jehož respektování se jednotlivec nemůže účinně vzdát. Konec citace. Jinými slovy, a tady už možná cítíme, že se objevuje ten problém nezadatelnosti, jo, základního práva, přirozeného práva, tady lidské důstojnosti, kde ten hlavní problém spočívá v tom, že zdá, jo, to peep show nebo házení těch trpaslíků a tak dál, že to je nevkusné, nehezké, že třeba by vás v životě nenapadlo tam jít, to je jedna rovina. Jo, to je jedna rovina, to je otázka trhu, nabídka, poptávka, ale druhá rovina, a
V tom tato rozhodnutí jsou velmi pozoruhodná, velmi zajímavá. Státní moc. Stát mocensky, vrchnostensky říká, i když vy s tím nemáte žádný morální problém, nemáte s tím problém z hlediska vaší důstojnosti, považujete to za možnost třeba rozumné obživy, jo, ty osoby, které se na tom podílejí, tak přesto to nesmíte dělat, protože my, soudci, my, státní orgán, jako veřejná moc, vrchnostensky určíme, že to porušuje vaše lidskou důstojnost a i když to nevadí vám, tak lidská důstojnost je nezadatelná a ani vy sami se nesmíte na té lidské důstojnosti poškozovat. Třetí případ, ten už je z České republiky, opět se jedná o správní soudnictví. Je to z toho času velmi známá kauza, která si vysloužila označení Měl jsem se líp učit. To byla situace, kdy v Praze byla nějaká firma, která zajišťovala nějaké výkupové práce, měla tam manuální dělníky a ti manuální dělníci v rámci reklamní kampaně jiné firmy, nějaké vzdělávací agentury, tak nosili nějakou dobu výrazně žlutá trička s nápisem Měl jsem se líp učit a potom byla nějaká webová stránka té vzdělávací agentury. Ten reklamní vzkaz byl zcela zjevný. Když se budete dobře učit, tak nebudete muset pracovat takto manuálně a budete mít, nevím, jak se říká, ty klotové rukávy nebo bílé límečky. Budete pracovat v lepším, jednodušším prostředí, nikoliv tak fyzicky namáhavě, asi i za více peněz. Ta firma, která takto činila, tak dostala pokutu od České obchodní inspekce. A když potom správní soudy hodnotili, zda ta pokuta mohla nebo nemohla být udělená, tak nakonec nejvyšší správní soud vyslovil následující názor. V souvislosti se snižováním lidské důstojnosti kopáčů, kteří se posuzované reklamy účastnili, vystává otázka, zda je třeba přihlížet k okolnosti, že konkrétně osoby s účastí v reklamě souhlasily, respektive vykonávaly dobrovolně. Je třeba dospět k závěru, že, cituji, pro posouzení snížení lidské důstojnosti jako hodnoty, kterou je třeba chránit, není nutné prokazovat postoj zúčastněných dělníků k nošení žlutých triček. I případná dobrovolnost kopáčů, tedy v posuzované věci, nebude hrát roli. Práva na zachování lidské důstojnosti, nezadatelného a nezcizitelného práva se totiž nelze vzdát. Konec citace. Čili tady vidíte, že ta tři rozhodnutí, na které jsem zatím odkazoval, jsou jaksi v zákrytu. Že jsou to tři různé příběhy, tři různé skutkové situace, ale ten právní názor je identický. I když něco děláš dobrovolně, tak pokud my jako soud, nebo my jako veřejná moc, tenhle ten správní orgán, zastáváme názor, že tato tvoje aktivita, toto tvoje jednání porušuje lidskou důstojnost, nesmíš tak činit. Jo, samozřejmě můžeme se bavit, co potom třeba ti trpaslíci budou dělat, jestli budou na úřad práce, nebo jakým způsobem se budou získávat prostředky na obživu. No a čtvrtý slíbený případ je případ, který rozhodoval ústavní soud, ten se značně odlišuje od těch předchozích třech případů, které svým zaměřením jsou velmi podobné, ale to vyznění, ten tenor, ten, jak se říká, ten duch rozhodnutí, ta základní idea je opět vedena na podobné vlně. Jedná se o poměrně čerstvější nález ústavního soudu, kterým ústavní soud zamítl návrh na zrušení takzvaného protikuřáckého zákona. A v tomto případě bych zdůraznil, že ústavní soud řekl, že nelze akceptovat ani takovou situaci, kdy restaurace, v které se paušálně nesmí kouřit, tak je nezbavuje této regulace, tohoto omezení ani okolnost, že si sami určí a vybudují stavebně oddělené části restaurace,
do kterých by nechodil vůbec nikdo jiný, než jenom ti kuřáci, kteří by tam třeba šli na ten mariáž nebo na pivo. Čili jinými slovy, v tomto případě ústavní soud řekl, i když si lze představit situaci, že jediný, komu může být ublíženo, jsou ty samé osoby, které kouří. Jo, protože skutečně seděli by někde jinde, nechodil by tam personál, nechodili by tam jiní hosté, tak přesto nesmíte tak činit, jo, protože objektivně vám to ubližuje z hlediska vašeho práva na zdraví a tato regulace tedy je ústavně akceptovatelná. Z mého komentáře je zjevné, že jsem kritický k tomu nálezu. Ještě z několika kolegy jsme proti němu uplatnili dizent a v tom dizentu jsme zejména zdůraznili, že v daném případě nejde jenom o tento takzvaný protikuřácký zákon, ale že samozřejmě jde o tu vůdčí myšlenkovou linii, která v tom zákonu a potom v tom většinovém názoru pléna se objevuje. A to je ta myšlenka, že veřejná moc je oprávněna určit tou regulací formou zákazu, formou nějakých represí, určit, co je pro nás všechny užitečné, dobré, zdravé, nezdravé. Jo, samozřejmě nechci uvažovat, kam by to mohlo jít dál, zda by se neměla zakázat tučná jídla, nebo já nevím, naopak by se měla přikázat třeba vegetariánství, něco podobného. Jo, nechci se pouštět na tento velmi tenký led, ale v každém případě v tom dizentu jsme odkázali a ocitovali paragraf 81 občanského zákoníku, kde je řečeno, každý je povinen ctít svobodné rozhodnutí člověka žít podle svého. Jo? Ctít svobodné rozhodnutí člověka žít podle svého, což je filozofie, která jde proti této myšlence možnosti regulace a stanovení, co je dobré, užitečné, zdravé pro dotčenou osobu. Takže tyto nesouvislé volné myšlenky, které se týkají přirozeno právní koncepce základních práv, vím, že jsem vám nedal nějaké odpovědi, ale aspoň doufám, že jsem vám nasadil několik brouků do hlavy, jak se říká, protože skutečně je otázka, jak ten vývoj pojetí a ochrany základních práv půjde dál. Jo, každého asi, když jsem mluvil o těch kauzách, těch trpaslíků a pípšů a tak dál, tak možná napadly jiné konkrétní příklady, kde se můžeme ptát, pokud by soudy tu linii, kterou nasadili, skutečně držely. Znamenalo by to, že by třeba byly a priori zakázány reality show? Nevím, zda třeba sledujete nějaké reality show, typu Big Brother, nebo Vyvolení, nebo něco o těch svatbách, myslím, že jo, nebo takové ty reality show, ještě na těch různých zahraničních programech, takové ty ještě brutálnější a tak dále, teď nechci tady dělat nějakou propagaci nebo nové odrazování, ale je tady stát od toho, aby vstupoval do tohoto hájemství a řekl, pro tebe jako účastníka takových akcí je to business vztah, chceš tam dobrovolně, máš nějaké motivy, chceš si vydělat, chceš se proslavit a tak dál. A má stát říct si, to už ne, ne proto, a podstatné je, že v žádné z těchto aktivit, které v těch judikátech, které jsem zmínil, tak nebyla porušena ani taková ta základní myšlenka, základní princip každého liberála, která zní, že nesmím dělat nic, abych tím porušoval práva někoho jiného. Jo, čili ty ženy, které vystupovaly v peep show, tak neporušovaly právní sféru někoho jiného. Ty trpaslíci, kteří vystupovali někde v té cirkusové aréně, tak si vydělávali na živobytí touto aktivitou, nikoho neohrožovali, nikoho neurážili, nikoho nezraňovali. Ti kuřáci, kteří se rozhodli, že budou kouřit, tak hod, kdyby byli v těch stavebně uzavřených částech,
tak škodili jenom sobě a samozřejmě těm ostatním, kteří se rozhodli, že tedy budou to prostředí sdílet s nimi. Takže to jsou ty otázky, jak daleko mají být základní práva ještě vykládána, kde je hranice a kde je takové to rozmezí, takový ten rozdílovník mezi právní a neprávní regulací, čili zda skutečně máme spoléhat na to, že podobné stupidní reality show, ten konkrétní, mají zaniknout dvě a fakty prostě tím, že lidi nebudou mít zájem to sledovat, nikdo se do toho nebude hlásit a komerčně budou neúspěšné, anebo do toho má vstupovat stát a říci, zakazují, povolují i vůči těmto věcem. S tím samozřejmě souvisí, a to je úplně samostatné téma, univerzality lidských práv, čili toho, do jaké míry to naše prozření, to naše pochopení, co jsou a nejsou přirozená práva v České republice a v našem prostředí, kontinentálně evropském nebo celoevropském, zda je to jakési dosažené vědění, které bychom měli vyvážit dál. Jo, zda máme být jakoby lidskoprávní imperialisté, zda máme chtít, aby stejné katalogy a stejného prozření dosáhly i jiné společnosti, jiné civilizace, jiné kultury. Druhý bod, ke kterému chci dneska hovořit, je, jakou roli v této oblasti má ústavní soud při ochraně základních práv. Tady budu poměrně stručný a možná vás překvapím, ale ta role ústavního soudu by neměla být dominantní. Já bych to vysvětlil a připodobnil na velmi jednoduchém příkladu vlaku. Víte, že smyslem vlaku je, aby dorazil z bodu A do B, aby byl bezpečně, aby přepravil lidi nějaké zboží, poštu podle toho, co v jednotlivých vagónech je naloženo. Aby to ale fungovalo, tak především prvním předpokladem je, že musí mít ten vlak nastavený koleje tak, aby ty koleje dávaly smysl, aby se nekřížily, aby skutečně vedli z bodu A do bodu B, aby ta logistika odpovídala. A kdybych to připodobnil k ochraně práv, tak to nastavení kolejí, to je samozřejmě úkol zákonodárce. Čili to je primárně věci zákonodárce a to je to úplně klíčové základní. A tady samozřejmě vždycky velmi kriticky se dívám na situaci, kdy se třeba projednává nějaký zákon v poslanecké sněmovně a třeba navrhovatel nebo stoupenci toho zákona říkají, no tak možná to je protiústavní, kdo ví, nejsme si úplně jistí, no ale tak to zkusíme a hod, při nejhorším nám to zruší ústavní soud, ale faktem je, že než to ústavní soud stihne zrušit, tak budou třeba 2-3 roky a ten zákon nám třeba něco vyčistí. Jo? Ta úvaha měla je přesně opačná. Ta úvaha měla je taková, my jako zákonodárce, my nastavujeme ty koleje, a musíme si už v momentě nastavení být jednoznačně vědomí a mít čisté svědomí, potom vedou bezpečným prostředím a vedou k cíli, které jsme si určili a nedochází tedy k porušování základních práv. Za druhé, vlak potřebuje motor, palivo, řidiče, strojvedoucího, pokud nebude samoředitelný samozřejmě, což je taky možné, to je exekutiva. Jo, to je samozřejmě věc, která je na exekutivě, čili zejména třeba u sociálních práv, aby ta sociální práva nebyla fiktivní, byla reálná, tak je samozřejmě nutné, aby třeba exekutiva zajistila rozpočtové krytí a tak dále. Za třetí, každý vlak potřebuje výpravčího, průvodčího. To jsou obecné soudy. To jsou obecné soudy, které na místě by měly zajistit, že skutečně ten vlak plní tu funkci, kterou má. A ta role ústavního soudu, to je taková ta červená záchranná brzda, která tam je. Když všechno selže, když zákonodárce schová neodpovědně, když exekutiva nedokáže zajistit, aby ten vlak skutečně plnil tu funkci, kterou má, pokud selžou i výpravčí průvodčí, kteří dokáží třeba improvizovat a dokáží rozumně vyložit jízdní řády,
a zajistit funkčnost toho úkolu, který je dán, tak teprve v dané situaci by měla zafungovat záchranná brzda, a to je právě ústavní soud. Čili jinými slovy, nebo potvrzení toho, že ústavní soud je až tou poslední záchrannou brzdou, je princip subsidiarity. Ústavní soud téměř v každém případě zdůrazňuje, že ta cesta k ústavnímu soudu je něco výjimečného, je to ultima ratio. Ta ústavní stížnost je vedena podle principu subsidiarity. Než jdete k ústavnímu soudu, musíte marně vyčerpat úplně všechny procesní prostředky, které právní řád zajišťuje. To znamená, kdybychom se opět vrátili do nějakou toho kupé, kdybyste měli pocit, že jsou porušována vaše práva, že třeba ten vlak je zpožděný, nefunguje, kdy měl, nebo třeba nezastavil nějaké zastávce, kdy zastavit měl, tak budete za průvodčím a řeknete, napravte to, zajistěte to a nebudete hned se domáhat zastavení přes tu záchrannou brzdu. Rovněž učí zákonodárci. Napsat dobrý zákon je velmi těžké, napsat zákon, který by nebyl zneužitelný, to si myslím, že je v podstatě nemožné. A tady jde o to, že ústavní soud, stejně jako jiné ústavní soudy, se trvale razí tezi o povinnosti ústavně konformní, tedy ústavně souladné interpretace a aplikace právního předpisu. Což neznamená nic jiného, než to, že každý právní předpis, který lze interpretovat třeba pěti různými způsoby, musí být interpretován tím způsobem, který není protiústavní. Jo? Čili to je o té improvizaci, kterou jsem naznačil. V případě obecných soudů bych tady velmi podtrhl, že podle článku 4 ústavy základní práva jsou pod ochranou veškeré soudní moci. Veškeré soudní moci, čili není tomu tak, že okresní soudy řeší jenom nějaký běžný zákon, nebo jak se někdy nehezky říká, jednoduché právo a ústavní soud, ústavní právo. Není tomu tak. Samozřejmě i ten okresní soud, každý je povinen vykládat to podústavní právo tak, aby bylo souladné se základními právy a bylo souladné s ústavními zákony, s ústavním pořádkem. To je jedna rovina. A samozřejmě každý obecný soud je oprávněn i přímo aplikovat ústavní normy. Jo, ta přímá aplikace je samozřejmě možná. A konečně moje poslední poznámka, na které se to budu chtít trošičku plasticky a prakticky ukázat, je to, co nás trápí nejvíce, to je ta pandemická situace z hlediska práva. Tady to, co zažíváme, čili ta regulatorní opatření, která nastala, tak lze rozlišit v podstatě čtyři takové skupiny nebo čtyři takové akty. První z nich je samotné vyhlášení nouzového stavu. Víte, že včera došlo k prodloužení nouzového stavu. To je akt, který ústavní soud označil za akt vládnutí. Řekl, není úkolem ústavního soudu, aby samotné vyhlášení nouzového stavu podroboval soudní kontrole, protože zaprvé je to do určité míry odborně politické rozhodnutí a ne až tak rozhodnutí právní, protože to samotné vyhlášení nouzového stavu by mělo reagovat na nějakou situaci, kde ústavní soud by neměl suplovat odbornost vlády a jeho aparátu z hlediska potřeby tento stav vyhlásit, a není tady ústavní soud, aby řekl, zda 100 nakažených už stačí, nebo je třeba 1000, 10 000 a tak dále. Druhá věc, ústavní soud tam nicméně si nechal ještě jako malou pojistku, kde řekl, že kdyby samotným tím vyhlášením nouzového stavu došlo k porušení podstatných náležitostí demokratického právního státu, tedy článku 9 odstavec 2 ústavy, tak tam by byl ochoten zasáhnout, ale to je samozřejmě jakási výjimka, to jsou skutečně taková výška.
A druhý důvod pro tu zdrženlivost ústavního soudu vůči tomu samotnému vyhlášení nouzového stavu je dán tím, že to samotné vyhlášení ještě neznamená nějaký zásah do právní sféry a do práv jednotlivce. Jo? Čili to samotné vyhlášení, to je jakýsi startovní výstřel, to jsou otevřené dveře pro možnosti dalších regulací, které teprve jsou způsobilé do těchto základních práv zasáhnout. Druhým takovým balíčkem možných regulací, to jsou už usnesení vlády, to je ta situace, kterou zažíváme dnes. Ta usnesení vlády, která říkají, kdy má být zavírací doba restaurací a jaké budou podmínky třeba vstupu na území České republiky a tak dál. Tak to jsou věci, kde tato usnesení vlády jsou právními předpisy. Bohužel ústavní soud zatím ještě neřekl jasně, jakými právními předpisy. Řekl zatím, že jsou sui generis svého druhu, ale neřekl, zda mají právní sílu zákona nebo podzákonného předpisu. Můj názor je ten, že to jsou podzákonné právní předpisy a tím pádem ta jejich kontrola není vyhrazena jenom ústavnímu soudu, ale i obecným soudům, které podle článku 95 jsou oprávněny při rozhodování konkrétní kauzy posoudit, zda daný právní předpis, podzákonný předpis není protizákonný nebo dokonce protiústavní a od toho se odvíjí, zda ho budou aplikovat nebo jeho aplikaci odmítnou. Další opatření, která známe zejména z jara, to jsou opatření obecné povahy, které vydává Ministerstvo zdravotnictví a tato takzvaná OOPčka jsou přezkoumatelná správními soudy. Ve všech těchto případech samozřejmě, jak jsem to připodobnil k tomu vlaku, tak pořád tam zůstává ještě ta záchranná brzda v posledním radu ústavní soud, který samozřejmě může přezkoumat i rozhodnutí správních soudů, i třeba rozhodnutí trestních civilních správních soudů, které by hodnotily jako prejudiciální otázku právní povahu těch usnesení vlády a jejich zákonnost a ústavnost. A konečně tím čtvrtým balíčkem omezujících opatření, to už jsou individuální rozhodnutí. No a samozřejmě v případě těch individuálních rozhodnutí se jedná o situaci, kde podle zmíněného principu subsidiarity po vyčerpání všech ostatních procesních prostředků v ochraně práva je možné jít až k ústavnímu soudu, ústavní stížnosti a chtít zrušení, tedy chtít derogaci těch rozhodnutí, které jsou v neprospěch jednotlivce. Čili konkrétně pokud, já nevím, by restaurace zůstala déle otevřená, nebo by jste byli při stížení bez roušky a byli byste to třeba pokutováni, tak samozřejmě můžete se proti tomu bránit správní žalobou, kasační stížnosti a v konečném důsledku až ústavní stížnosti. Takže tady jsem se snažil na té aktuální situaci trošičku plasticky ukázat zaprvé to, že není tady jediný povolený orgán k ochraně základních práv. Tady skutečně má být nějaké souznění, má být nějaká harmonie mezi jednotlivými orgány ochrany práv a role ústavního soudu je skutečně taková, že je jakoby ten poslední v řadě, ale musí být samozřejmě velmi důsledný. Takže to je moje úvodní slovo. Já jenom úplně na závěr bych apeloval, moje situace je nepříjemná v tom, že nevím moc, ke komu mluvím. Předpokládám, že většina z vás jste studenti právnické fakulty a proto bych hrozně na vás chtěl apelovat, abyste, co by studenti a teprve budoucí právníci, byli pokud možno idealisté, abyste skutečně v ta základní práva a svobody věřili, stojí to za to. Až budete v praxi, tak budete vystaveni tomu, že okoráte, mohou se z vás stát takový profesní cynici, to je úděl, vyhoříte, jak se říká, to je úděl řady profesí, ale teď budu na vás trošku přísný, ještě je na to brzo, ještě na to nemáte nárok, teď byste ještě měli být skutečně plný optimismu a idealismu. Abych trošku toho idealismu do vás nalil,
tak se podělím o jeden citát z autora, na kterém ujíždím. Je to Frederick Backman, který vydal řadu knih. Poslední kniha se jmenuje Úzkosti a jejich lidé. A v jedné pasáži řekl, jak sníst slona, kousek po kousku. Nedokážeme změnit svět, často nedokážeme změnit ani lidi. Jedině kousek po kousku. A tak pomáháme, kdekoliv máme příležitost. Zachraňujeme, koho můžeme. Snažíme se, co to jde. A pak hledáme způsoby, jak přesvědčit sami sebe, že to stačí. Abychom se naučili s našimi nezdary žít a neutopili se v nich. A úplně na závěr, začal jsem židovskou anekdotou, tak je slušné taky židovskou anekdotou skončit. Pan Geduldiger byl jednou na představení Wagnerova Parsifala. Druhý den ho potkal známý a ptal se ho, jaké bylo představení. No, jaký to bylo, opáčil pan Geduldiger, co vám mám vypravovat? Ve 11:45 se podíval na hodinky a ono bylo 9. Proto doufám, že když se vás někdo zeptá, jaká byla přednáška Šimička, tak jste v 6 hodin nezjistili, že je teprve 4:45. Děkuji za pozornost a moc se těším na diskuzi. Tak my, pane docente, moc děkujeme za skvělý příspěvek i s optimistickým zakončením. Ještě bych se zeptal ohledně toho, jestli nás tady vidíte nebo ne. Vidím kolegu, jenom vás. Vidím jenom vás. Bohužel, čili... V tom případě, když nahoře najdete, jak jsou ty 3 tečky a tam dáte velká galerie, tak byste nás měl vidět už všechny, co máme ty taky za plén. Aha. Jsem to teda zjistil také. Nepovolit polovině. Takže, jo, nepovolit zrušení, stlumení? To asi nevono. Pravo nahoře, tam máte takovou tu pacičku a vedle ní 3 tečky. A tam je ta velká galerie. Jo, tam máš, aha, jasně, pardon, já se omlouvám. Jo. A očkejte, nová kartonové okno, to asi ne. Já se omlouvám, ale já jsem si klásil. Tam jsou 3 tečky, totiž tam jsou lidé, 3 tečky a to ne, že? Tam byste měl vidět jako konverzaci, pak taky to hlášení a říká to jako další akce. A když kliknete na ty další akce, tak vám to dá i možnost zobrazení a právě vás to vyhodí, že se zasekli na několik konkrétních lidech, jestli zrovna mají vyplou webku. Jo. Tak byste nás měl takhle vidět všechny. No víte co, radši to nebudem komplikovat, protože já tady s tím nějak bojuju, ale obávám se, že... To nás mrzí a případně pak v záznamu vidíte, že jsme tady skutečně byli. Jo. Tak v tomto případě já bych tady nějak otevřel diskuzi. Poprosil bych, pokud budete mít dotaz, abyste zvedli právě ruku skrze tu funkci tady, abyste byli vidět vpravo v chatu. Já bych vás poté vyvolal a vy se zeptali. Tak možná, než se lidé přihlásí, tak já bych se vás, pane docente, zeptal, jak vy tedy očekáváte, ještě zpátky před ten COVID, jak jste mluvil v tom prvním bloku, kam ta regulace může u nás vlastně směřovat, jako jestli máte nějaký tip nebo domněnku, jestli se to bude právě více utahovat, nebo naopak více liberální. Tak já myslím, že jednak z toho, co jsem řekl, a taky možná i... ani ne z rozhodnutí, ale spíš z dizentu, je patrno, že mě ten vývoj k té větší regulaci a tak dále není blízký, není sympatický, ale ta tendence celkově se myslím, že k tomu spíše směřuje. No, takže řekněme, ten můj postoj osobní není asi aktuálně v tom hlavním proudu. A teď vás neslyším. No, teďka jsem měl vyplý mikrofon. Ruce tady zatím žádné nevidím, tak možná, jestli je chyba na mé straně, tak si zapněte normálně mikrofon. Ano, tak Ševčík Vrtetislav, prosím. Ano, tak nejprve slyšíme se. Ano. Takže já zdravím pana docenta Šimíčka. Já vás vidím, kolego, já vás vidím. Zdravím z Ostravy.
A já bych se chtěl zeptat, vy jste si vlastně v úvodu vybral hnedka dva příklady z německé soudní praxe. A ve vašem životopise na ústavním soudu je psáno, že jste vlastně absolvoval po svých studiích stáž v německém parlamentě. Mě by zajímalo, nakolik tato stáž a jakým způsobem ovlivnila vlastně váš způsob právnického myšlení. A zda vás třeba nelákalo jít do politiky, že jste teda nakonec... Já děkuju za tu otázku. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl na praxi, na stáži v německém spolkovém sněmu v letech 92-93. Byla to pětiměsíční záležitost. Nevím, jestli ten stipendijní program funguje ještě dále. Tehdy to byla úžasná věc, protože bylo nás celkem 50, z toho 5 z Československa a jinak z celého světa, Francie, Amerika, pobaltské státy a tak dál. A bylo to nastaveno tak, že každý měl dopředu uvést svoje preference, jednak politické, jednak odborné, tak jsem uvedl, že bych měl zájem o ústavně právní záležitosti a o CSU, případně CDU. Dostal jsem se do týmu poslankyně SPD, která byla velmi aktivní v výboru a hlavně podvýboru pro Gleichberechtigung, čili rovnoprávnost žen a mužů, což v té době v Československu na podzim 92, kdy se rozpadala federace, tak samozřejmě u nás byly absolutně témata, která byla mimo nějakou diskuzi a mimo zájem. Byla to samozřejmě věc velmi podřadná tehdy, z tehdejšího hlediska. Na tu vaši otázku odpovím tak, že já jsem měl to obrovské štěstí, že jsem zažil na právnické fakultě stávku a tehdy to pokušení nějakým způsobem se politicky aktivizovat samozřejmě bylo velmi silné počátek 90. let a to druhé štěstí bylo, že jsem hned v té době mohl pět měsíců působit v demokratickém parlamentu ukázkové země v Bonnu ve spolkovém sněmu a z toho případného politického směřování ambicí jsem se vrátil totálně vyléčen. Můj postoj je takový, že já si ohromně vážím, ale myslím to zcela vážně, není to fráze, já si ohromně vážím každého slušného člověka, který se pohybuje ve veřejné sféře, v politice a nejsou to jedinci, jsou to mraky lidí, kteří si zasluhují obrovský kredit a obrovskou vážnost, ale je to strašně nevděčná činnost, protože když jsem měl možnost být v podstatě neustále s mou poslankyní, která byla velmi elegantní, byla to dáma, byla to bývalá soudkyně, právnička, vynikající právnička, tak ten poměr těch věcí, které jí mohly naplňovat a uspokojovat, byl zhruba odhadem 1:9. Čili tak, a to ještě prosím nás nebyly sociální sítě, to ještě nebyla doba, kdy musela nechávat odkryt svoje soukromí a skutečně ta politická činnost je velmi nevděčná z tohoto hlediska a hlavně, co mě na tom vadilo nejvíce, že nevidíte konkrétní dopad. Jo? Tam samozřejmě třeba na té celostátní politice schválení, neschválení, zabránění třeba nějakému zákonu, ty reálné dopady, zda to bylo dobré nebo ne, to se ukazuje v průběhu několika let, jo? Takže není tam taková ta přímá zpětná vazba. Jsem osobně velmi šťastný, že jsem měl to štěstí a mohl jsem se stát soudcem, protože tam ta zpětná vazba nastává okamžitě. Někdy máte, pane kolego, radost, máte pocit, že se něco povedlo, že nějaké rozhodnutí je správné, hodně si za ním stojíte. Někdy naopak se může stát, že si řeknete, no třeba s tím mojím rozhodnutím se pracuje úplně jinak, než jsem si představoval, tak asi jsem to špatně vysvětlil. Neřekl jsem tam asi veškerou argumentaci, nebo jsem podcenil i potom tu mediální prezentaci a tak dál, ale v každém případě ta reakce bezprostřední, okamžitá a jsou to lidské příběhy. Jsou to lidské příběhy, kauzy, které se rozhodují v rámci politiky, teď samozřejmě nemluvím o komunální politice, ale o té celostátní politice, tak tam je obrovský stupeň abstrakce, dlouhodobosti a z tohoto hlediska jsem osudu velmi vděčný a šťastný za to, že už hned vlastně po absolvování fakulty
veškeré moje případné politické ambice byly vyřešeny tou krásnou zkušeností z tehdejšího úžasného Bonu, kde ještě před teroristickými útoky se tam chodilo pěšky všude, mohli jste potkávat na chodbách ve městě ministry, poslance a tak dále, tak už tehdy bylo rozhodnuto. Ale současně velmi apeluji na mladé lidi, speciálně na právníky, aby se zprávy věcí veřejných nevyhýbali, aby byli aktivní, protože je to na vás. A tak já se zeptám nějaký další dotaz. Případně můžete napsat i do chatu, já bych je přečetl. Jestli zatím není, tak já bych se možná zeptal, tak například teďka právě v době těch covidových omezení, tak jak moc náročné je to právě pro ústavní soud, pokud se k němu právě snaží lidé dostat právě z důvodu, že ty dopady jsou na ně velmi rychlé, avšak ten proces samotný trvá pouze poměrně déle. Děkuji za ten dotaz. První věc, to, že přijde pandemie, tak samozřejmě nikdo netušil a i v oblasti práva samozřejmě to je obrovská improvizace, čili je to něco úplně nestandardního, kde zejména na jaře i zpětně vzato samozřejmě nemohl na tu situaci být nikdo zcela připraven. Z hlediska ústavního soudu klíčový problém je ten, že pravidla řízení před ústavním soudem s něčím takovým prostě nepočítají. Narážím zejména na situace, kde aby ta opatření, ta regulatorní uvolnění, přitvrzení opatření, aby byla účinná, tak musí být flexibilně, musí být skutečně ze dne na týden, z týdne na týden. A ta úprava, která je směrodatná pro ústavní soud, vychází z toho, že se nepočítá, že budeme rozhodovat ve dnech, že budeme rozhodovat třeba v týdnech. Jo? Už jenom to, že pokud je napadeno něco, co je právním předpisem, tak podle zákona, než rozhodneme, tak musíme umožnit účastníkům řízení, aby se vyjádřili k tomu návrhu. A ze zákona na to mají 30 dnů. I kdybychom tu lhůtu třeba zkrátili na 7 dnů, jo, tak samozřejmě problém je, že v momentě, kdy rozhodujeme, tak to, co je napadeno, už právně neexistuje. Je nahrazeno něčím jiným. A teď ten navrhovatel samozřejmě je v situaci, kde někdy může třeba ten návrh doplnit, může ho modifikovat, může ho aktualizovat, ale někde už to možné není a musí být podán návrh nový. Jo, protože v těchto případech zákon říká, že pokud právní předpis, který je napaden ústavního soudu, a je to ta abstraktní kontrola norem, to zdůrazňuji, čili těmi navrhovateli jsou třeba senátoři, poslanci nebo prezident a podobně, tak v tomto případě, pokud ten zákon před ukončením řízení před ústavním soudem pozbude platnosti, tak musí být zastaveno řízení. Zdůraznil jsem ale, že teď se bavíme o takzvané abstraktní kontrole norem. Pak je ta druhá varianta, čili konkrétní kontrola norem, a tam ten výrokový potenciál a ty možnosti ústavního soudu jsou daleko větší, protože ústavní soud může i zpětně konstatovat, že některý právní předpis byl protiústavní, potažmo protizákonný, pokud je to podzákonný předpis, a je to jakési sice jenom konstatování zdánlivě akademické, ale může mít velmi konkrétní dopady z hlediska třeba náhrady škody a z hlediska třeba i prevence a přípravy podobných regulatorních omezení do budoucna. Jo? Čili pokud se o tom bavíme, tak ta situace, která nastala, tak je samozřejmě pod permanentním přezkumem ústavnosti a zdůrazňuji, i když možná někdy ústavní soud vypadá navenek, že je velmi bezzubý, tak nezapomínáme právě na tu konkrétní kontrolu norem, čili na ty konkrétní příběhy, konkrétní kauzy, které nakonec mohou vyústit v přezkum ústavního soudu a jako předběžná otázka se hodnotí právě i zákonnost, ústavnost toho omezujícího opatření, které bylo třeba také napadeno.
Tak já vám velmi děkuji za odpověď. Drápala vidím tady. Ano, ano. Dobrý den, pane docente. Děkuji za přednášku. Mě by zajímalo, vy jste i v úvodu zmínil, že některá lidská práva nejsou zakotvena v ústavním pořádku a v diskurzu, který se vede v naší společnosti, častěji různé zájmové skupiny tvrdí, že práva, kterých se dovolávají, jsou právě základními právy. A mě by teda zajímalo, jak poznat ta lidská práva, která nejsou v tom ústavním pořádku. A zda má podle vašeho názoru spíš panovat něco jako prezumpce existence lidských práv, nebo zda by naopak měl platit něco jako takový druhý opak, tedy že dokud neexistuje silný konsenzus, tak se nemůže jednat o silné, o lidské právo. Tak kolegovi děkuju za tu otázku. Ta moje odpověď si myslím je předvídatelná z toho, co jsem řekl. Já osobně nepatřím mezi jakoby ty pionýry, hledače dalších základních práv. Spíš se řadím do takové té konzervativnější části spektra, čili toho, že by nejprve měl být jakýsi konsenzus a pak teprve by mělo být k určitém fixaci práv, které se objevují. Jo? Čili zejména z tohoto hlediska je důležité také odlišit roli soudu a roli zákonodárce anebo dokonce ústavodárce. Jo? Čili tady otázka, zda soud, a tady skutečně tedy už ne někde jako záchranná brzda, ale někde vpředu, ústavní soud má být tím motorem, který jakoby rekognoskuje terén a objevuje nová základní práva a jakoby je předesílá normotvůrci, zákonodárci, potažmo ústavodárci, aby je jakoby dopsal do psaných právních předpisů, anebo zda má být zdrženlivější a má potom interpretovat to, co jako první určí zákonodárce. Jo? Já osobně se řadím do té skupiny spíš těch zdrženlivějších přístupů z hlediska soudu a teď mám na mysli, a možná jste tam taky směřoval, zejména třeba určitě statusové otázky. Jo? Nemyslím si, že by primárně, kdo by měl být aktivní v těchto věcech, měly být justiční orgány, ale spíše ty orgány, které jsou přímo legitimovány lidem, čili zákonodárné, ústavodárné sbory. Tak, díky. Zeptal bych se, kdo se hlásí další. Tak, Marek Jermásek. Dobrý den, pane docente. Děkuji za slovo. Z vašeho projevu se mi zdálo, že se zmíněnými rozsudky či nálezy neúplně ztotožňujete, nebo jste to i dokonce řekl v jednom případě. Tak se chci zeptat, kde byste tedy viděl tu pomyslnou červenou čáru, za kterou by stát mocenský zasahovat do dobrovolných vztahů soukromých osob kvůli ochraně jejich základních práv má, nebo zdali do těchto vztahů zasahovat vůbec nemá. Tak já si myslím, že ta čára skutečně by měla vést až tam, kde nějakou tou soukromou aktivitou, soukromou činností je zasahováno do právní sféry někoho jiného. Čili pokud je to jenom gardu toho, že jednání někoho jiného považují za hloupé, neetické, třeba i nedůstojné, tak ale současně ten člověk se proto svobodně rozhodl, nebyl k tomu přinucen, ani přímo, ani nepřímo, je to jeho svobodná volba, tak já osobně to budu respektovat, což neznamená, že třeba, když jsem označen piráta reality show, že budu ochoten to sledovat v žádném případě. Takže to je pro mě taková ta dělící linie, jo, abstraktně vymezená, a pak bychom se asi museli bavit o konkrétních kazuistice, konkrétních případech a vyinterpretovat si a říci si, kde ty hranice v tom konkrétním případě jsou dány. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Jo. Tak zeptal bych se, kdo se hlásí další.
Zatím nikoho nevidím. Dobrý večer, jsem slyšet? Ano. Výborně, tak já se omlouvám, já nejsem schopný na přístroji přihlásit, ale otázku bych rád položil. V návaznosti na ty poslední dotazy, tady, které tady padly a vlastně ty dva první judikáty, které jste zmiňoval, byl byste ochoten vlastně sdílet váš názor na tu judikaturu ústavního soudu, která tehdy tolerovala vlastně plošný zákaz prostituce v těch obecně závazných vyhláškách obcí, vlastně s nějakým odůvodněním, že se jedná o jako svého druhu tak patologické jednání, které je v rozporu s veřejným pořádkem, že je vlastně na místě tu regulaci jako připustit plošně. Děkuju. Děkuju. No, u těch obecně závazných vyhlášek obcí, tam ten problém je trošku někde jinde. Ta judikatura ústavního soudu totiž vychází z toho, že podle listiny stanovit povinnosti lze jenom zákonem. V případě obecně závazných vyhlášek obcí je to interpretováno tak, že tu povinnost lze stanovit jenom zákonem anebo pod zákonným předpisem za splnění podmínky, že ten podzákonný předpis je skutečně secundum et intra legem, čili že je vydán na základě konkrétní vůle zákonodárce vtělené do konkrétního zákonného zmocnění. Jo, takže ty vyhlášky, jo, které jste označil, nebo takový evergreen velký, byly třeba různé ty hrací automaty a tak dál, tak to byly ty případy, kdy ústavní soud řadu těch vyhlášek rušil proto, protože řekl, že tam není dostatečně konkrétně, dostatečně zřetelné zákonné omezení a tím pádem to stanovení povinnosti nemá tu zákonnou oporu, tak jak listina předepisuje. Čili jinými slovy, konkrétně zmínil jste prostituci, to je problém, kde prostituce je nějaká šedá zóna a tady právě chybí to, co jsem před chvilkou zmínil, jasná vůle zákonodárce. Čili jinými slovy, zákon, který by měl být tím, jak kolega Drápal se ptal, jakýmsi výsledkem společenského konsenzu. Jo? A pak samozřejmě i ta případná sekundární normotvorba se dostane do trošku jiného světla. Jo? Čili tady bych ty vyhlášky trošičku odlišil od té celostátní normotvorby. A tak zeptám se, jestli je tady další dotaz. Možná v mezidobí, pokud se tady další neobjeví, tak bych se zeptal ještě já. A to je na to, jestli máme být v České republice a se obávat toho, abychom nenásledovali právě na jako blízký polský nebo maďarský postup, co se stal právě s tím ústavním soudnictvím, především v Polsku, jakožto té pojistky demokracie. Děkuji. No takto. Zda se máme obávat, já jsem bytostný optimista, čili já si myslím, že zatím důvody k obavám nejsou, nicméně to neznamená, že nemáme být bdělí. Nemáme být bdělí a když se třeba bavíte s maďarskými nebo polskými kolegy na to, jak to vznikalo a podobně a co proti tomu dělat preventivně, tak ta odpověď je toho rázu, že říkají, no, že jak je v listech federalistů, soudy jsou vždycky slabé, protože nemají, nevládnou ani měšcem, ani mečem. Jo? Nemají exekutivu, nemají pod palcem peníze a tak dále. Ale co je důležité, a to, co soudci a soudy by měli dělat, měli by mít maximální legitimitu, měli by mít maximální důvěryhodnost u veřejnosti. Čili jinými slovy, samozřejmě soudy a soudci nesmí být populistické, nemají se orientovat ve svých rozhodnutích podle toho, co si přeje veřejnost, musí hledat spravedlnost, ale jsem velmi přesvědčen o tom, že když rozhodují spravedlivě, tak jako bonus k tomu dostanou i kredit. Kredit společenský a to je asi jediná věc reálná, kterou soudy a soudci mohou dělat teď jako preventivní opatření. A to samozřejmě je věc, jedna věc je rozhodování, druhá je
mediální komunikace. Jo? Soudy nemají být budovy, nemají být jenom prázdné instituce, ale soudy mají být stotožněny s tvářemi. Ti soudci nemají chodit do těch reality show nebo někam jinam, nemají samoučelně se nějak zviditelňovat, ale mají být schopni třeba svoje rozhodnutí i veřejně nějak dovysvětlit. Dovysvětlit, ne, že by měli dopovědět argumenty, které tam nejsou, ale měli by srozumitelně přednést a měli by, každý by měl vidět, že ten soudce s tím svým rozhodnutím se stotožnil, že věděl, o čem rozhodoval, že si za tím stojí, má proto přesvědčivé argumenty. A to je věc, když kdokoliv rozumí soudny, uvidí, tak si řekne, dobře, já to vidím jinak, zastávám jiné hodnoty. Myslím si, že soud měl rozhodnout jinak, ale nemohu brát tomu soudci to, že se poctivě snažil, aby to spravedlivé a přesvědčivé rozhodnutí docílil. A potom, když se bavíme o těch konkrétních pojistkách, tak to by byla velmi dlouhá diskuze a já si skutečně myslím, že můžeme vymýšlet nejvyšší rady soudnictví, můžeme redefinovat roli ministerstva spravedlnosti a tak dál. To jsou všechno důležité, významné věci, můžeme se o financování justice, o výběrových řízeních, ale to klíčové je, co si musí soudci odpracovat sami. Jo? Čili jinými slovy, kdyby se dělo něco podobného jako v Polsku, Maďarsku, tak aby ti soudci mohli očekávat, že někdo do těch ulic za ně bude ochoten jít a bude v tomto smyslu vystupovat. To je k tomu, jo, asi je to fáze. Kolega Hrdička se hlásí. Dobrý den, snad je mě slyšet, věřím tomu. Slyším, ano. Minulý týden se stala taková zajímavá věc, kdy poprvé jakoby v historii městský soud v Praze udělil azyl. Přímo jakoby do rozsudku napsal do výroku, tomuto člověkovi je potřeba udělit mezinárodní ochranu, udělte mu ji na 24 měsíců. Ta věc se nyní kasuje, protože si teda jaksi ministerstvo vnitra myslí, že soudy nemají tu pravomoc tohleto udělit a že tam je vlastně porušení dělby moci a jakoby průnik evropského sekundárního práva v podstatě do české ústavy. Co si o tom myslíte? Kolegu, já vás zdravím, ale tady bohužel nemůžu odpovědět, protože jednak ten případ neznám, je pro mě tato informace nová. Nicméně, jak to popisujete, tak je podána zřejmě kasační stížnost, byl rozhodnut nejvyšší správní soud. A není vyloučeno, že potom, kdyby třeba to rozhodnutí městského soudu nejvyšší správní soud zrušil, zavázalo svým právním názorem, tak potom ten stěžovatel, čili ten žadatel o poskytnutí mezinárodní ochrany, podá přímo ústavní stížnost, o které ústavní soud bude rozhodovat. A kdybych vám teď řekl, zaprvé nepřipravený, nepromyšlený svůj prvoplánový názor, a za druhé, kdybych tak učinil, tak když bych to dostal na studia nebo někdo z kolegů v Senátu, tak bych byl podjatý, takže bohužel, ale nemohu se takové otázce vyjádřit. Dobře, já to zkusím nějak chytřeji zobecnit, nějak chytřeji položit. Jak se vlastně třeba díváte vy jakoby na konflikty evropského sekundárního práva s českou ústavou? A s listinou samozřejmě. Díky. No, samozřejmě vycházím z toho, že český ústavní pořádek je nejvýš. Jo, je nejvýš. Konec konců článek 10 říká, že v podstatě na vrcholu je ústavní zákon a mezinárodní smlouva je nad zákonem. Z hlediska evropského práva, tak samozřejmě řada judikátů, která do určité míry i přebírají myšlenky z německých judikátů, Zolange 1, Zolange 2, čili, že samozřejmě i Český ústavní soud je vstřícný k plnění našich mezinárodních závazků, jak o tom hovoří článek 1 odstavec 2 Ústavy České republiky, ale nechává tam tu pojistku, která zní, že klíčové jsou ty podstatné náležitosti demokratického právního státu, které jsou nepřekonatelné i
mezinárodním právem i mezinárodními závazky. Samozřejmě určitá interpretační potíže dána tím, že obsah toho článku 9 odstavec 2 není nikde precizně definován, konkretizován, takže umožňuje určitý výklad. Jo, ale více vám k tomu asi neřeknu, protože skutečně nemohu. A vidím, kolega Winter se hlásí. Dobrý den, slyšíme se? Ano, ano. Za druhé se omlouvám, že si nezapnu kameru, ale bohužel vás sleduju na mobilu, mám posledních 10% baterky, tak... Jasně, samozřejmě. To je. Mhm. Má otázka směřuje na to, že v posledních měsících došlo k několika excesům v rámci české justice. Zmíním třeba kauzu soudce Sováka, i když plně respektuji presumpci neviny, ale pořád je to pro tu důvěryhodnost justice rána. A chtěl bych se zeptat obecně, jestli nemáte nějaký nápad na zlepšení, jakým by mohla probíhat například i prostřednictvím karné komise vyšetřování díly těch excesů. Děkuju. No, já děkuju takto. Samozřejmě taky stejně jako víc tím prezumpce neviny, takže jenom podle mediální informace, že někdo třeba za do vazby, nebo že se uvažuje, nebo zahajuje trestní stíhání, z toho ještě nelze soudit na vinu daného člověka. Nicméně samozřejmě, pokud už ta vina je prokázána, tak samozřejmě mě jako soudce obrovsky mrzí, že k tomu dojde, protože samozřejmě, když jsem řekl, že klíčová pro justici je legitimita, věrohodnost, přesvědčivost, tak zjednodušeně řečeno, můžete jako soudce vydat 1000 vynikajících rozhodnutí, ale když potom uděláte nějaký přešlap, tak samozřejmě tím celou svoji dosavadní práci velmi znehodnotíte. Nicméně, berte to tak, že justici v České republice pracuje něco přes 3000 soudců a já, protože jsem několik let působil jako předseda kárného senátu Nejvyššího správního soudu a právě pro soudce, tak já si myslím, že ta situace v justici vůbec není špatná. A říkám to i proto, protože ta moje osobní zkušenost je taková, že soudci, když na ně byl podaný kárný návrh, tak byla to nějaká zásadnější věc, která samozřejmě nedosahovala třeba trestního postihu, to je jasné, to je jenom kárnou věc, tak velmi často rezignovali, čili bylo jim natolik nepříjemné jít vůbec před kárný senát, bylo jim natolik nepříjemné, aby ta jejich kauza byla medializována, že raději rezignovali a přestali být soudci, což samozřejmě vždycky v těchto případech, pokud nějaká ta intenzita toho kárného prohřešku byla dána, tak samozřejmě byla ta nejlepší varianta. Takže ten můj názor, já si myslím, že stávající kárný systém není nastaven špatně. Někdy možná působí, že ty tresty jsou mírné, ale to je trošku i otázka statistického zkreslení právě proto, protože, jak jsem řekl, ty případy, kdy třeba by nakonec možná i mohlo dojít ke zbavení funkce soudce, tak skončili zastavením řízení, takže ve statistikách se to bylo jakoby procesní rozhodnutí, ale k tomu zastavení došlo proto, protože nebylo třeba nikoho zbavovat funkce soudce, protože sám rezignoval, čili uvědomil si, že ta situace je pro něho neúnosná. Jiná věc je samozřejmě, že to kárné řízení je jednostupňové, takže vlastně soudci jsou dneska jediná profesní skupina v České republice, která nemá právo na odvolání. Je sice možné podat ústavní stížnost, ale to není odvolání, to je úplně jiná kvalita, je to něco jiného. To není běžný přezkum takovéhoto sankčního rozhodnutí. Jo, pokud stačí, tak to. Stačí, moc děkuju. Tak já bych se zeptal, jestli je tady nějaký poslední dotaz. Ano, tak Tomáš Jakeš, tak prosím. Dobrý den, slyšíme se? Ano, ano, dobrý den. Tak já bych se možná rád zeptal na situaci v Maďarsku, které tady bylo již lehce nastíněno. Ono totiž zajímavý je fakt, že vlastně, když si podíváme na nějaké veřejné průzkumy, které vychází z Maďarska, tak v nich se vlastně projevuje to, že
nějaké posilování tamní vlády a oslabování ústavního soudu pro obyvatele není nějak extra důležité a mnohem důležitější je pro ně nějaký vývoj školství a například zdravotnictví. Ačkoliv my tu jejich situaci můžeme vidět negativně, většina populace maďarské to takhle nejspíše teda nevidí. A jak v souvislosti na tohle se teda ptám, jak vidíte nějakou pravděpodobnost dalšího vývoje do budoucna? No, začnu tím koncem, prognostik nejsem. To, na co se ptáte, a děkuji za tu otázku, to je to, že často v rámci té ústavní teorie tak se jakoby promiskuje, hovoří o demokratickém právním státu. Čili mluví se o tom, že Česká republika je demokratický právní stát. Nicméně demokracie a právní stát není synonymum a asi striktně za to by tam mělo být, že je demokratický a právní stát, protože demokracie to je vůle lidu, znáte to, lid pro lid a tak dál. A právní stát to je vlastně omezení. To je omezení třeba i té moci lidu a jsou tam jasná pravidla, která by měla být dodržena. A to si myslím, že v případě Maďarska trošku dochází ke kolizi, kdy ano, Fidesz má podporu, jakou má, v podstatě nepotřebuje partnery vládnutí, nějaký zásadnější. Nicméně ta kritika vůči porušování právního státu se tam objevuje a já osobně si troufám tvrdit, že ta kritika je z velké části důvodná. Navíc to Maďarsko, kdybych ho trošku srovnal ještě s Polskem, a to byl takový subjektivní názor, je, že Maďaři ty zásahy a třeba vůči justici a vůči právnímu státu dělají velmi sofistikovaně. A když vezmeme každý jeden z těch zásahů, z těch omezení, tak každý jeden samostatně by asi obstál, kdyby byl ovšem činěn někde jinde a v jiném kontextu. Ale právě ten celkový kontext je důležitý. Čili to, že pořád justice třeba v Maďarsku funguje, ale byly zřízeny třeba úplně nové soudy, správní soudy a ty soudy, které řeší to, co vládní panující elitu zajímá nejvíce, to znamená třeba daně, volby a tak dál, a že se vlastně vytvořily nové soudy a tím pádem prostory zcela nově obsadit. Jo? Tak to jsou všechno věci, které izolovaně za to by mohly obstát, ale ten kontext si myslím, že v případě Maďarska je rozhodující. Co se týká dalšího vývoje, tak já věřím, že i Maďarsko se vlastně trošku vrátí do trošku jiných poměrů a že ten právní stát tam bude opět posílen a že i voliči, většina lidí si uvědomí, že to jsou věci, které jsou dlouhodobě daleko důležitější, protože dodržování pravidel, respektování pravidel je věc, která krátkodobě se nemusí zdát pro někoho individuálně až tak výhodná, ale dlouhodobě to je vítězství úplně pro všechny. Ale skutečně nejsem prognostik a nejsem ani specialista na maďarskou situaci, takže nedokáže asi říct nic jasnějšího, přesvědčivějšího. Ale jo, jinak jo, mě samozřejmě zajímají ty justiční věci a tam ty kroky, které byly učiněny, to je úplně učebnice toho, jak ovládnout justici sofistikovaným, na první pohled kultivovaným způsobem. Možná učiním takovou drobnou reklamu. Měli jsme předloni konferenci věnovanou nezávislosti soudní moci. Vydala to Masarykova univerzita, jako sborník příspěvků, kdybyste chtěl další informace právě na téma, jak je možné inteligentně, sofistikovaně ovládnout justici, tak v tom sborníku je o tom několik textů, několik příspěvků, kde se dozvíte více. Já vám moc krát děkuji. A já bych chtěl také poděkovat nejprve panu docentovi za dnešní přednášku, kterou věřím, že jsme si všichni moc velmi užili. A také děkujeme za následnou diskuzi a společně s tím všem diskutujícím. Naneštěstí jsme se nemohli sejít prezenčně, avšak věřím, že na jar to už to bude lepší. A třeba se všichni uvidíme v Praze. Takže pane docente, děkujeme. Já taky moc krát děkuji a za sebe, protože
jsme v adventu, tak všem vám přeji, aby jste zažili, jako my všichni zažili co nejpohodlnější, nejklidnější Vánoce. Ta situace je tak dramatická, jak asi nikdo z nás ještě nezažil, nebo z vás určitě ne, ale doufáme, že se bude ta situace zlepšovat a já vám z celého srdce přeji, abyste ve svém soukromém životě, profesním, ve výuce a tak dále, abyste zažili co nejvíce těch světlých, dobrých okamžiků a aby ten příští rok, který za chvilku nastoupí, aby byl výrazně lepší než ten rok, který právě končí. A činím veřejný příslib, že kdykoliv mě pozvete do Prahy a bude to trošičku možná, tak strašně rád přijedu. Mějte se moc hezky. Tak to jsme velmi rádi. Děkujeme.